Kdo se hraje perfektní divadýlko? Aleši, co ty tady děláš? Přišel mi sem dělat návrhy. Nejsi už na takový věci moc starý? Vypadá, že už trochu žádnýš. Koho čeká přijetí do rodiny? Já jsem si jenom říkal, že už bych tě chtěl představit svým rodičům. Vy jste ta Silva, o které nám Jirka povídal? A komu se chystá slavnostní premiéra? My to vlastně celý děláme pro Julii. Chceme tady promítat ten její film. Seriál pro celou rodinu Slunečná. Já vám všem moc děkuju. Premiéra v úterý večer na Primě.